Penzion UKO se nachází v Jizerských horách v centru obce Bedřichov u Jablonce nad Nisou. V jeho bezprostřední blízkosti se nacházejí vleky a běžkařské trasy a v létě se pak stává strategickým místem pro cyklisty a turisty. Pokud si chcete naplno užít svůj svatební den, rodinnou oslavu nebo firemní akci, i v tomto případě je Penzion UKO tou správnou volbou. V roce 1998 jsme začali se ženou s prvním objektem a postupně jsme celý areál rozšířili na 3 ubytovací objekty a 1 školící středisko. Ubytovací kapacita penzionu je 25 pokojů. Pohodlně se tu vyspí až 80 lidí. Každý ze 3 objektů má svůj malý bonus. Součástí jedné z budov je restaurace, v druhém komplexu se nachází wellness a 3. objekt je napojen na velké dětské hřiště. Vyžití tady najde celá rodina. Hosté mají v areálu penzionu k dispozici minigolf, venkovní bazén a při nepřízni počasí si mohou zahrát stolní fotbal, bowling nebo mají možnost zrelaxovat v již zmíněném wellness centru. Naši hosté mohou využívat wellness, kde máme bazén se slanou vodou, 3 druhy saun a potom součástí je také výřivka. Nebylo by správné wellness bez odpočinkové místnosti. Ta je samozřejmě součástí. Několikrát v týdnu se navíc promění v relaxační místnost, kde se cvičí yoga. Lekce jsou přístupné i pro širokou veřejnost. Velmi oblíbené jsou i jogové víkendy, které Penzion UKO pravidelně pořádá. Našim hostům nabízíme též možnost objednat si masáže. Můžou si též objednat pedikúru, manikúru anebo i kosmetiku. Ať už po sportu nebo i po relaxaci. Zkrátka, když hostům vyhládne, své chuťové buňky mohou uspokojit v místní restauraci. Na jídelním lístku se objevuje převážně česká kuchyně, doplněná o lehčí zdravé pokrmy, které ocení třeba i jogíni. Součástí restaurace je salonek, zimní zahrada a 2 dětské koutky. V létě se pak navíc dá posedět na venkovní terásce. Manželé UKOvy se snaží svým hostům vycházet maximálně vstříc a možná i proto získal jejich penzion v roce 2012 prestižní ocenění Penzion roku. V roce 2014 se pustili manželé UKOvy do rekonstrukce 4. budovy. Výsledkem je velké moderní školící centrum. V prvním podlaží této budovy se nacházejí 3 školící místnosti, různě veliké. Perličkou navrch je 1 školící místnost, která je skrbem, takže se v ní dá pokračovat po školení i ve večerních hodinách. Součástí školícího centra je také ubytovací část o kapacitě 14 lůžek. Do budoucna by manželé UKOvy chtěli objekt rozšířit o dalších 5 pokojů. A třešínkou na dortu by měl být prosklený meditační sál pro relaxaci, přednášky a lekce jógy. Díky kvalitním a rozmanitým službám, ochotnému personálu a příjemnému rodinnému prostředí je Penzion UKO místem, kam se hosté často a hlavně rádi vracejí.